Phantom Print, přední české nakladatelství fantasy a sci-fi literatury a fantasyobchod.cz, největší e-shop pro všechny fanoušky fantastiky, jsou sponzory tohoto videa. Děkujeme. Čau. Čau. Rozhodli jsme se udělat takovou sérii videí o končině a o všem, co je v ní, v tom světě, ve kterým hrajem, a abyste se v něm líp orientovali. Takže jsme se rozhodli začít rasama. Je to tak. Že jo. A důležitý říct, že rasy, které jsou v končině, tak ve velké většině jsou převzatý z normálního D&Dčka, i když jsou občas trochu modifikovaný. Jediná rasa, na kterou tohle to neplatí, jsou Eneři, které jsou pro nás vlastně úplně nový. A rasy, které my dva máme, původně v končině nebyly, ale protože jsme se je chtěli zahrát, tak Laca našel způsob, jak je tam přidat. A přesně tak. Tou první rasou jsou Kenku, což je vlastně bobs, ptačí lidi, který mají speciální schopnost napodobovat jakýkoliv zvuk. A dokonce jsou to skvělí padělatelé, protože napodobujou i písmo a všechny tyhle ty věci. A my jsme si je taky trošku modifikovali pro končinu, takže nemají výhody na kopírování, ale dělají všechno jako kdyby perfektně. A změnili jsme taky to, že i přesto, že kdysi Kenkové neuměli mluvit, tak třeba bobs se to naučil, takže ta kletba, která jim v tom zabraňovala, tak evidentně padla. Minimálně v končině. Moje rasa hadího člověka se jmenuje Juanty. Neříkejte Juanty, jak to dělám většinou já. A touhle rasou se nerodíte, ale stáváte se jí, pokud se stanete i uctívačem temného boha Seta, což je hadí bůh. Většina Juanty žije vlastně kolem vnitřního moře, což je taková jako exotická část Arbory, která odpovídá i tomu, že tam teda se vyskytují hadí, anebo tady ti hadí lidé a Laila, která je doopravdy jenom hadí člověk a vlastně z toho hada tolik nemá, tak viděla i stoupence tady toho uctívače, toho boha Seta, kteří byli naopak spíš hady než lidmi. Že i takhle se to může vlastně jako modifikovat a můžete se vlastně stát téměř hady. To jsem třeba nevěděl. No. Tak teďka jsem ti to řekla. Další modifikovanou hratelnou rasou v končině jsou obři. Ti ale mají historicky takový problém, že když padly aspekty, nebo taky prastaří se jim říká, což jsou vlastně bohové v končině, to bylo kolem bitvy o Spušku, na kterou jsme taky už narazili v naší hře, tak protože se uměli, nebo umějí proměňovat na kámen a tak hibernují a přečkávají dlouhý období, když potřebují, tak ti, kteří byli skamenělí v té době, kdy prastaří padli, tak jsou uvězněni v té kamenné formě a nemůžou se z ní dostat ven. A dokonce je zakázaný tyhle ty sochy těch velkých obrů rozbíjet, protože co když by náhodou se jednou povedlo je zase oživit, že jo? To znamená, že obři jsou skoro nesmrtelní? To znamená, že obři jsou z většiny kámen, teda. Jo, rozumím. Když se dá vlastně rozbít. Ale předtím, když jste dokázali, tak byli i nesmrtelní vlastně. To si nemyslím, ale můžeme se vydat někdy do knihovny a zjistit to. No, to asi uděláme. Takže místo hobitů máme v končině skřítky, co jsou zajímavá, nebo spíš byly zajímavá stvoření, používali velmi jako silnou magii, ještě teda, když žila jejich bohyně Duvara. A ta magie byla vlastně tak komplexní, že byli schopni být naprosto soběstační, dokázali si prostě vykouzlit cokoliv, včetně toho, že jako dokázali velmi jako luxusně nebo dostatečně žít, a protože byli kvůli tomu vyhledávání a často i nějak jako zneužívání, tak žili i v takových jako magických bublinách, to znamená, že jako bylo těžko na ně narazit. Ale potom, co právě skončil, byl ten konec bohů a všichni bohové zemřeli, tak i skřítci přišli o velkou magickou moc. Umí jen tak jako něco málo a stali, a strašně ta rasa degradovala. Jo. Stali se z nich takový pašeráci a podvodníčci, anebo v lepším případě prostě pracují někde v šencích, v hospodách. Další rasou, kterou máme vlastně polovičně zastoupenou v naší partě, jsou Eneři. Eneři jsou právě ta nová rasa, kterou máme specificky pro končinu vytvořenou, a jsou to v podstatě lidi s různýma změnama. Jednak vypadají jako albíni, mají bílou kůži a mají červený oči, jsou o něco křehčí než lidi a o něco vyšší než lidi, že vlastně podobně, jak si lidi často představují elfy. Ale elfové jsou silní. Ale elfové jsou jakoby úplně jiný v podstatě.
Eneři mají takovou specifickou kulturu, jsou nejzastoupenější tenebřani, což znamená, že tak jako my jsme vlastně arbořani, tak oni jsou z tenebry zase, kde je nejvíc enerů, a oni přišli právě na arboru vlastně za náma nám jakoby všechno vzít. Ano, jsou takový nájezdní. Nájezdníci. Důležitý v jejich kultuře barbaři. Je, že mají málo žen, že se daleko víc rodí chlapů. To znamená, když se narodí nějaká žena, tak se to oslavuje a ta žena je vnímána vlastně částečně jakoby královna, ale její reálná role v té společnosti je daleko víc otrocká, protože je vychovávaná jenom na to, aby měla další děti, protože jich je málo a jinak by vymřeli. Přesně, pod sebe záchovy, že jo. Smutný příběh. Smutný příběh. Takže gnomové. Taky jsme měli gnoma už v partě. Mm-hmm. Je to trošku, byl to Dirk a pak jeho bratr. Bolek. Gnomové jsou taky taková zajímavá rasička, jsou to takový domácí kutilové. Jsou velmi schopní, co se týče techniky a opravdu jako handmade věcí vlastně dokážou jako dost toho vyrobit a jsou taky technicistní. Menšího vzrůstu. Technicistní? Aha, ok. Inženýři. A další věc, kterou jsem chtěla říct, nebo další rasu, kterou já mám osobně dost ráda, tak jsou koboldi. Koboldi jsou ještěři. Ne moc chytří, ale taky mají nějaký prazvláštní vztah jako k technice a ke strojům, o které se dokážou starat, nikdo neví proč vlastně. A co je na nich zajímavý, tak je to, že vlastně fungují trošku jako chameleoni a jsou schopni se, pokud se jako vytrénují, tak jsou schopni vlastně splynout s tím prostředím, kde jsou. A my jsme už taky minimálně dva v našem příběhu potkali. Mm-hmm. No oni jsou zruční tak technicky, protože jsou taky tenebřani, ne? No, je to tak, přišli takhle. Bylo mi to proto, ano, z režie mi potvrdili, že koboldi jsou opravdu tenebřani. Dobře. to znamená vlastně z toho mechanicky vyspělejšího světa. Stejně tak jako právě eneři, anebo jako gnomové. A pak existuje ještě několik ras, který jsou takzvaně nehratelný. To znamená, vytváří se z nich takzvaný NPCčka, za který hraje DM. To jsou různé rasy, které byly vytvořeny Devarou v bitvě mezi arbořanama a tenebřanama jako zbraně. Tam patří třeba satyrové, který byly vlastně nejdokonalejší zbraní Devary proti tenebřanům, ale jsou tam třeba víly, které v současné době jsou jako otroci v podstatě, stejně jako koboldi mimochodem. Jsou to obojí i s těma satyrama vlastně podřadný rasy vůči ostatním a zrovna třeba koboldi mají jména právě jako Isa 302, který označují nějaký stádo, které byly, a potom číslo toho konkrétního kobolda. Víly to mají vlastně podobně, ty mají sice jména, ale jsou to normálně otroci a nezajímají. Taky jsme jich už pár potkali. Přesně tak. A za tyhle ty rasy se zatím bohužel nedá hrát, ale... Ale jsme rádi, že je tam máme, samozřejmě. Přesně tak, ano, jsou tvoří zajímavý kolorit končiny. A s tímhle bych skončil. Tak děkujeme, že jste sledovali tohleto video. Jestli se vám líbilo, jestli vás zajímá končina, anebo jestli chcete dostat upozornění, až začneme hrát další náš příběh, který se teď právě chystá, tak dejte odběr na tomhletom kanálu, dejte like tomuhletomu videu a komentujte a sdílejte a tak dále. A těšíme se na vás u dalšího videa a na dalším streamu. Mějte se. Ahoj. Zamávej. Phantom Print, přední české nakladatelství fantasy a sci-fi literatury a fantasyobchod.cz, největší e-shop pro všechny fanoušky fantastiky, jsou sponzory tohoto videa. Děkujeme.